Tady pár kuriozních zprávyček. Prosím vás, tak pravidlo třetího rande neplatí. Ženy jsou daleko zdrženlivější. To mělo být o tom, že zhruba na třetím rande nebo po třetím rande dochází k nějakému intimnímu styku. Ukazuje se asi, že až po čtvrtým. A tohle je náš nikdy nekončící story, pan prezident Zeman. V peroutkových písemnostech jsme zjistili daleko horší věci. Prostě my nakonec zjistíme, že peroutka nebyl peroutka. Jana Nečasová rozjíždí novou kariéru, radí vztahy i komunikaci. Je to jako koučka. Já bych se nenechal koučovat od téhle dámy. V Japonsku vzkvétá nový sexuální trh s gerontopornografií, to bych nerad zahlíd. Kalifornský policista lechtal neboštíka, teď je na nucené dovolené. Takže vidíte, že magoři jsou všude na světě. Vykutálený muž se osvobodil z legendárního vězení e-mailem, toho obdivuju, protože to je chlapík, který byl zavřený za to, že dostal z velkých bank velký peníze, všechno podvodem, a když ho zavřeli, tak si propašoval mobilní telefon, chytrej telefon do věznice, zaregistroval si doménu, která měla název velmi podobný ústředí té vězeňské nemocnice, a pak z té domény odeslal mail tomu jednomu z těch jaksi bachařů jménem vyšetřujícího inspektora, ať ho okamžitě propustí, a oni ho propustili. To je hvězda. No a tenhle je taky dobrý. Kocour přežil měsíc zazděný za vanou. O tom jsem chvíli přemýšlel, že se koupete a do toho se ozývá mňa. A vy si říkáte, mě buď straší v hlavě, anebo tu máme kočku. V obdivuhodnej měsíc za vanou gratulujeme, a taky je velký úspěch, že při tom vyprošťování mu nic neudělali. Takže to by bylo všechno.